Vítejte u dalšího Houseboat Talku. Hostem je tentokrát sochař z Velehradu, kterému novináři dali označení Papežův sochař. Řeč je o Otmaru Olivovi, který byl za komunistů vězněn a nevěděl, jestli to přežije, protože mu vyhrožovali všelijak. Jak je ale život často houpačka z extrému do extrému, tak pár let po kriminálu Otmar Oliva vytvářel kompletní výzdobu soukromé kaple Redemptoris Mater pro papeže Jana Pavla II. Otmar Oliva je ovšem taky horolezec, takže s jeho pracemi se potkáte nejen ve Vatikánu nebo u pražského Jezulátka, ale taky v horách, na vrcholech kopců a v přírodě. Hlavně to je ale zajímavý chlap, který mě inspiruje nejenom nádhernou tvorbou, ale i přístupem k víře a životu obecně. Dejte si. Otmare, já ti mnohokrát děkuji, že jsi udělal čas pro naše natáčení. Fakt si toho vážím. Napadlo mě to, že bych chtěl, abychom si spolu mohli takhle před kamerou popovídat, už když jsme před 4 lety u tebe byli s Miroslavem Zikmundem v ateliéru. No. To tak bude, že? 4 roky. A potom jsem to plánoval na letošní březen. Ano. To jsem ti volal a ty jsi akorát byl na cestě do Tater. Vidíš to, ty ono. No. Jo. Stihl jsi to? Prošel jsi ještě Tatry? No, byli jsme jako vždy týden nebo 10 dní na Tyrýho chatě na vrchu. Uh-huh. Náš slavný oddíl. A vylezli jsme, co jsme mohli. Bylo relativně dobrý počasí, bylo relativně hodně sněhu, ale hlavně se mě podařilo vzít 5 kamarádů, čili 3 dvojky. Jsme šli na Jordánkou na Lomničák. A pak jsem si to spočítal. Já jsem tam šel naposledy před 31 lety. Mm-hmm. Jakoby těsně před revolucí, nebo prostě tak nějak to bylo. Jo. Kdy jsi byl na Gerlachu nahoře? Na Gerlachu jsem byl, když točil Barabáš ten film Příběhy tateranských vrcholů. Tak to není tak dávno. Kolik to může být roku? 6-8. Tak bych to nějak typnul, no. Točil film Příběh toho kříže na Gerlachu, protože se domákl, ten se chci zeptat. Domákl se toho, jaký to měl zvláštní brožovaný osud, ten kříž. Tak řekl bys nám to rovnou. Řekl. Tak s naším oddílem horolezeckým jsme si občas od roku 83 tedy pronajímali vždycky buď terínu z Bojandu a podařilo se nám dvakrát, třikrát pronajmout si sedlo Váhy. A tehdy jsme tam byli v roce 87, byla nás plná chata, bylo to nádherný. Bylo to 27. října, uh-huh. Což je teď, uh-huh. Že? A mimo nás tam došli, přišli dva kluci, jeden Tatranec a jeden Čehůň, kterýho ten Tatranec chtěl jako svého spolužáka ukázat Tatry. Oba byli teda, řekl bych, zdatní horolezci zjevně. Ten Čehůň byl pískař a to byl Tatranec, jo, ten Čabo se jmenoval, Čabo pak jsme. A my tam byli s náma, byl samozřejmě večírek, který byl to nádherný, tancovali jsme Lampion, já všechno, jak to už to bývá, byli jsme mladí a krásně. A druhý den byl mimořádně hnusný počasí, takový to, jak bývá, na začátku podzimu, to znamená, že pršelo, ti hoši šli líst, my jsme líst nešli, bylo jasný. A my jsme si šli toliko projít, večer začalo pršet a mrznout a na těch kamenech byla ledová krusta, takový ledový film, je 5 mm čistého ledu. Takže jsme usoudili, že ti hoši pojďli na ganek, tak jsme šli do doliny a vrátili se jako jaksi dolů se stoupili, protože bylo jasný, že není možný akorát. A pak začalo sněžit. A ráno jsme tedy vstali, už jsme se nachystali na někoho, že půjdeme, jak si symbolicky řekněme, pátrat. Bylo modro, na tom ledě bylo tak řekněme 15 centiáků nádherného prašanu. A my už jsme si vzali kanady a vyrážíme a v tom vidíme, jak se od sedla Váhy plazí k nám ten Čabo. Tak jsme mu jakýsi pomohli na nohy, on řekl, velmi se bojím o Viktora. A omdl, jak jsme nechali holkám tam. A šli jsme tedy podle tého stop a to opravdu jsme našli toho Viktora Kubáta, zmrzlého, v tričku a v tenké větrovce, jak to tady byl takový ten šusták, než to jmenovalo, ne? Jo? Uh-huh. Tak v tom tam ležel, tak jsme ho naložili na ty kanady a mám tak, že 4 hodiny jsme ho tahli v tom ledu a sněhu na tu chatu.
tam jsme ho dali do té jídelníčky, rozmrzli jsme ho. On byl v polozi zmrzlýho, že jo. Tak jsme ho tedy natáhli a teda nebyly mobily. Takže nám se podařilo uschopnit vysílačku, tam kde nebyl, takže jsme byli sami. A zavali jsme helikoptéru a taky jsem ho navázal takým červeným spacáku, odletěl jaksi velice symbolicky tedy do věčnosti. No a my jsme si řekli, protože jsme jaksi okrašlovací spolek, jo, že na tom místě uděláme jako památečku, tak jsme tam potom asi za 2 roky, protože byla revoluce a byly jiné starosti, a tak jsme, mám dojem, že v roce 1991 jsme tam dali ten kříž s mojím přítelem Janem Jemelkou a architektem Vochtou na to místo. Ten kříž tam byl leta a potom zmizel ten kříž. A to jsem viděl z páté ruky, protože jsme měli fakt jiný starosti, jsme nejezdili, jako, jsme se nevěnovali jako tomu. A pak mě někdo občas řekl, jestli jsem nedělal kříž na Gerlachu, a říkám, nedělal. A pak mě zase někdo to řekl, a pak můj syn Václav mi ukázal fotku a říkal, hele, co to je? A to byl ten kříž. Mm-hmm. Tak jsem to řekl tehda svému příteli Martinovi Minaříkovi, horolezci slavnému. Odbočím, on ty leží na Anapurně, že leta už, a já jsem udělal pak symbolický hrob v Jeseníkách na chodě Švýcárna, tak to je. A ten Martin to jaksi pátral, protože to naštval, že ten kříž zmizel. A kompetentní hoši od horské slovenčtí mu řekli jasně, někdo ten kříž odjebal a jebl to na Gerlach. A nevíš kdo. Čili jsme si rozuměli, jo? Bylo to naprosto jasný. A ten kříž tam je a je. A nevíš, kdo ho tam přenesl? No oni, nebo prostě ta napácí a horská ne. Jako to je jasný, prostě mi se líbilo, ne. To je dobře, jako já jsem rád, jako oni potom z toho měli preču, ne, jako, a my taky. Mně přijde jako úplně úžasné mít instalaci vlastně na nejvyšším bodě Československa. No, tak, přemýšlíš nad tím takhle? Co si řekneš? No, je to milé, ale nežiju z toho denně, z těchto věcí. To spíš asi souvisí s tím, jestli jsem na něco hrd, nebo jestli mě to jakoby nese. Jo, tak se to říká, ne? No, tak ale výborně. Teda, ne, já mám jakoby, člověče, já mám jakoby jiný starosti, jo, než se jako rochnit v tom, co jsem všechno mohl udělat, protože já bych ten vděk neobsáhl. Uh-huh. A to myslím naprosto vážně, jo, protože odbočím, když jsem dělal v tom Vatikánu, ne? Tak jsem chodil po těch chodbách, že? A tam ti Švýcaři, oni mají vždycky večer, mají jiný uniformy, takový modrý, jak nebe. Švýcarská garda, no. A oni, když mě se ráno vítali, nebo večer, že jsem šel jako z práce. Já jsem to prodlužoval vždycky těch chození těma chodbama, protože jsem byl sečtělý a viděl jsem kde co, jak si se dělo. Tak oni mě vždycky říkali bon lavoro. Bon lavoro, to znamená jako dobrou práci. Aha. A já jsem jim řekl, čest práci, hoši. Ne, oni si zahýhňali, já taky. A já jsem si v duchu říkal, hele, vy nevíte, jaká to je prča, jo. To byl protože, rok? No, 96 až 99 jsem tu kapli dělal. Ano, Redemptorismater, soukromá privátní kapla. No to je Redemptorismater, no. A já jsem říkal, hoši, vy nevíte, že jsem před 10 lety, no tehdy 20 let, nemůžu spočítat, chodil na těch borech, ne? A já jsem nevěděl, jestli to přežiju, že jo? Hmm. A teď tady můžu prostě chodit, ne? Ten STBák ti tehdy vyhrožoval, že to nepřežiješ. No oni říkali, že to nepřežiju, no. A navíc, že a když to přežiju, tak u lopaty, tak jsem to vždycky vzpomenul, když odlíváme na bronz a vyhazujeme lopatom a ten písek, rozesypáváme ty věci. Říkám, no vlastně, měli oni pravdu. Věděli všechno. Oni věděli všechno
A i to, že jsem byl agent Vatikánu. Pak jsem nakonec do Vatikánu teď skončil. Takže oni všechno věděli, když to jako... Prosím tě, když jsi dělal... Takže no. Ještě o tom vděkuju. Takže to, že mám kříž na Kirillachu, to je... To není můj, jakoby... Já to myslím naprosto vážně, co by se mě věřil. Jo. Jako, když ty věci jsem mohl dělat, celý kříž tam tom, v té Antarktidě, jo, nebo... Tak to není jako moje zásluha, jo? Uh-huh. Já jsem jakoby ten příběh, jo, jako, že to... Já jsem to třeba nepochopil, nebo neumím to... Já si neumím do... Jakoby, já nevím, pak si neumím sáhnout na dno té vděčnosti, proč jsem mohl dělat to, či ono. Já si myslím, že tě rozumím. Je to jasný? Já si myslím, jo? Že tě rozumím. Proto já z toho... Já ten pocit, že ten kříž na tom Kirillachu, že jsme se k tomu vrátili, já nemám žádný. Jako, že mi k tomu dolezli, tak jsem si za toho Čaba, že, za toho Viktora Kubáta, který modlil, protože to šlo k tomu, že my jsme tehdy, když nám teda umřel tam, naše zásluha na tom byla nulová, odbočím, když ten Barabáš točil ten film o tom příběhu. Ano, jo? Příběhy tatranských vrcholů. Tak potom, my jsme toho Čaba vyhledali, uh-huh. jo, toho kluka, co to přežil. My jsme ho vyhledali a my jsme si s ním dali Scuka a součást jako člen našeho týmu je lékař, z okolností zde na Velehradě. A my jsme s tím Čabem mluvili a ten lékař říká, ten chlap o tom vůbec neví. On to z té hlavy úplně vytěsnil. Jako strašlivý příběh, který člověk vlastně... Unikl, to byl jeho kámoš. Navíc tam ještě taková pikantérie, že ten Čabo měl dva svetry a ten kluk měl jenom tričko a tu šustku. To jsme nechtěli rozmazávat. Nicméně, tak to je. Já jsem ještě na těch horách začal. Dobrý. Ale on měl tam v té hlavě naprosto vymeteno, jako, co se týče tohoto případu. Ten bod tam nebyl. No. A teď jdu těmi odbočkami zpátky. Tak. Bavili jsme se o tom vděku a o tvém přístupu no. k tomu vděku. Já si myslím, a teď nedělal no. jsem tak veliké instalace jako ty, takže je to můj jako snaha si to představit, že někdy může být posilující si toho vděku trošku loknout té radosti a říct si, třeba když člověk někdy hodně pochybuje, nebo když si není jistý, a říct si, tak snad už to nějakou životaschopnost prokázalo, tak teď se nemusím bát, nebo teď nemusím těm pochybnostem úplně podlehnout. A že to může pomoci, když bojuješ, že pochybnosti jsou mnoha druhů. No. Jsou pochybnosti záchranné, které jsou správné, a jsou pochybnosti, které člověka paralyzují a brzdí. Tak si říkám, že někdy může proti těm paralyzujícím pochybnostem třeba takový doušek toho, že si řekneš, vždyť to funguje, vždyť to někde lidi mají rádi, vždyť to prokázalo svůj význam v čase. Ano. Ale každý nový úkol nese jiný specifika. Princip je takovej. Mně připadá jako na těch horách, jo? Mm-hmm. Jestli na tu tour si troufám nebo ne, to jsou v kondici. Po všech stránkách. Mm-hmm. Počasí. Morál, si říkal, ne, na horách. Síla, vercajek a tak, jo? Ale to znamená, můžu jít na tu túru, anebo můžu vstoupit do toho sakrálního prostoru, třeba rokního, který vznikl v době, kdy církev a kultura tvořili jednotu, že? Uh-huh. Což dneska není a nebude. Tak můžu nebo ne? A tam nastupují všechny ty věci, jako jestli třeba mám... Taky tam přijde a pak si řeknu, že ne, jo, čili, uh-huh. anebo ano. A samozřejmě tam ta, ty asi mluvíš o tom, jestli ta zkušenost i předcházejících, no jistě, že jo, to se sčítá, že zkušenost se sčítá, ale tak jako se to různě vyvíjí, že jo. No, řekni no. Můžu, promiň, to řekni, no. promiň. Že se to vyvíjí. Chtěl jsi něco ještě dodat? Já jsem ne, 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 já chci, abys mě nějak tak doplnil, dobře. Nebo abys řekl něco konkrétně. Ale dobře, jako... tak konkrétně řekni mi, když jsi vstoupil do prostoru právě soukromé kaple papeže Jana Pavla II. S tím, že ji máš vybavit, jak vypadal ten dialog?
Já bych se klepal aj na řiti. No tak to je věc tak výjimečná, že to tak platí, to já jsem to do dneska nepochopil, jo? Proč jsem tam to dělal já, nebo proč, jo? Aha. Ale já jsem tam vcházel, řekněme, s tou, teda možná, s tou zkušeností, řekněme, kulturní, jo? A zase tam vlastně můžu nebo ne, ale navíc tam to bylo, to nebyla moje věc, vyloženě to byla věc od Špidlíka, který dělal libretto, že jo, té věci. On mě dělal Cinzora a ten Piero Marini, že jo, ten Jana Pavla, hlavní liturg. Uh-huh. To byl problém, to jsem už říkal, ale to je zajímavé. Já jsem, když jsem tam přišel a začal jsem ty věci kreslit podle toho, co chtěli, tak já jsem onemocněl. Jo? Uh-huh. A Špidlík, že jo, který se o mě staral, tak jako říká, chlapče, ty jsi nemocný z toho, já toho naprosto chápu, že ty nemůžeš pochopit, proč to děláš ty. Říkám, no, asi. Protože v Římě je 600 sochařů a na celý světě 6 milionů, co by toho mohli dělat, ne? Jo, to je jasný. A on mě řekl, že to je tak, ta odpovědnost je na těch, co tě sem povolali. Jo, to je jejich věc. Ty to jenom uděláš. Jo? Prostě to je věc jako Ducha Svatého, který tě jsem povolal a těch lidí, co ten dopis napsali, nebo kteří zůstali, to dali. Jako to je naše věc. Jako ty prostě odvedeš práci a nazdar. Jo? To není tak. Jo? Čili takový to chvění a takový to jakoby ten třes, který jako a ta horečka, že jo, co to provázela pořád, to bylo následkem tady toho, že jsem to nemohl pochopit, jo, proč to zrovna zdali mě. Uh-huh. Jo, klíčový místo, jako, nebo, že to byl první zásah, jo, jako tam po Berlíně, ne, v tom paláci. A Jan Pavel II, že oni ho zvolili rok a den předtím, než mě zavřeli, jo, tak to je takový, jo, mě zavřeli 17. teď října a ho se zvolili 16. ne. Ale rok předtím. A on vlastně odrovnal komunismus, že jo, a člověk cítil ten vděk a všechno takový ty. A teďka on řekl, to je ta kaple, tam heslo je prostě podoba církve východní a západní na přelomu tisíciletí odchod. Jo, tak z něho zadání. No teď, tak to je šílený, ne? Já jsem si prohlížel na internetu, co jsem našel, no. Obrázky, fotografie, no. Z tvého díla v té kapli a musím říct, že mě, já to naživo nikdy neuvidím, že jo, to je jasné, nebo je to vysoce pravděpodobné a mě teda úplně jako zmrazil, hypnotizoval trůn papežský, no. Který si... To mě taky, člověče, ten trůn jako... Já říkám, mě taky, ačko jsem to dělal, ne? No, no, no. Ale ten, když prochází bazilíky, že jo, hele, pod Akvileou je takové místo, tak jim to vypadá, jsem to vzpomenul, tam jsou dvě bazilíky, dva kostely, 4. a 5. století, jak to vypadlo, a tam ty archetypální, takže církev byla v jednotě, nádherný, a tam jsou trůny, jo, v té apsidě. Čili ten archetyp, že jo, ten panovník, buď ducha, jo, nebo profání, jo, sedí na trůně. To je, kolem toho se točí celá kultura, bych řekl. Uh-huh. A jsem mohl dělat to, že ten trůn, to není štokrle. No jejde, ale můžu se... No jasně, no. Mně přijde totiž... To je první trůn pro církevního hodnostáře, který vidím, který ve mně vyvolává pocit obrovské síly, vlivu, moci a energie. Nejen toto božské, ale i tu sílu, tu obrovskou sílu, kterou v sobě církev má. No tak jestli to teda vidíš, tak to je teda fantastický, jo? Protože... Teď mě řekneš, protože jsem sám vůbec nechtěl. Protože, zumíš... Někteří můžou říct, jako, proč ty církvi, že musí být chudá, jí stačí štokrle. Ne? Štokrle, hřevěný, říkej, prd. A ten Špidlík, rozumíš,
já jsem víc cvičený, jako jím, jo. Uh-huh. A říkají, že lidi chodí do toho svatého Petra a říkají, no to, na co církev potřebuje, na co Bůh potřebuje oslavu této podoby. Uh-huh. Proč? Uh-huh. Ne? Až říkají, že Pán Bůh nepotřebuje ke své oslavě naprosto nic, jo, ten je Hanzích. Uh-huh. To je jasný. Ale člověk potřebuje krásu. Uh-huh. Jo, člověk potřebuje krásu, protože to je ten dotek. Tím, že člověk tvoří, že tak vlastně toho Boha, jak si napodobuje do mrtě, jo. Uh-huh. Jakože tvoří novou skutečnost, jo. To je to tvorba, jo. Člověk dělá novou skutečnost. No tak jestliže, tak já jsem musel pochopit, co to je to papežství a co to je ten trón, že v dějinách spásí a v dějinách vůbec, jo. No tak a navíc pozor, já si strašně rád modeluju, jo. Mm-hmm. Tak jsem to tak jako, no. A nevíc tam je ta finta, že já nevím říkat, jako jak to k tomu došlo, ale jsem tam dal ten křížek, že jo, tady na pravou ruku, no. Otisk, víš, každý papež se našel tady se dotkne, ten kříž tady ze starého města, ten slavný 9. století, tak že vlastně každý papež, který bude na tom trůně sedět, už je tam třetí papež, který na tom trůně sedět. Mám tři fotky, tři papeže. Tak si každý dotýká tou pravou rukou tedy toho, tak rozumíš, to je soukromá jízda, jo. To nebylo součástí zadání, jo, to je, a to bylo tak, že vlastně já jsem kreslil, a oni to bylo takový jako strašný nervy, ne? Vždycky dojel, oni jel Boris na motorce, ne? Ty kresby měl, jako jel Vatikánu, ráno jsem to měl pod dveřama šoupnutý, je tam bylo napsaný, zamítá se vídeňská elegance. Mm-hmm. Třeba, ne? Tak mm-hmm. jsem si to pozeral. No. A znovu. A pak jsem člověk udělal něco a už mě nechali. Uhum. A poslední dom, já jsem jako první jsem začal modelovat tu kropenku, tu křtitelnici. A přijeli, pojďme se to podívat na ten bronzovou věc a už mě nechali, jak si dělám, jak co chci. Fakt? Jo, ale jako první bylo ten Marini, viděl, já jsem mezi tím dělal ten kostel v kostel Panny Marie Matky Církve v Mariboru, že? S Evem Goropevšekem. Který teďka dělá ten kostel svatého ducha tady ve starém městě. A já jsem tam vymyslel kříž, procesní kříž, který jakoby zabodlej v zemi a kolem si svý had, jo. Ten sokol má takového hada. Pak jsem četl Emerichovou, která tehdy ještě nebyla svatořečená. A tam je, že ona měla představu, že kříž na Golgotě pronikl do pekla a kolem se svíjeli hadi. A se mi to strašně líbilo. A ten Marini to viděl v tom Mariboru. Mm-hmm. Uhum. A na to konto on říkal, tak to chceme v tom Vatikánu, tak jsem tam udělal ten kříž. Jo, vedle oltáře stál. Ale potom, možná trochu odbočím, ale to potom přišel Benedikt 16. či Ratzinger, zavolal mě a nechal předělat ten oltář podle Ratzingera. Což je důkaz, že liturgie se vyvíjí, ne? Ale je i výborné, že pozvali tebe, že měli vlastně úctu k tomu dílu a řekli, ať to předělá autor. No, to bylo, já jsem byl hrozně rád, protože takové jednání v našich kruzích tady zde, jak si je velmi vzácné. Uh-huh. Jo, takřka nebývalý. Takže to, tam byla ještě taková věc, která mě teda uzemnila. Já jsem byl v Nepomučenu, já jsem tam dělal svatostánek a tam přišel ten nový Marini, ten Kvido Marini, což byl tehda liturg Benedikta 16., takto Ratzingera, a nyní je liturg Františka, jo? Říkal se, vidím občas v televizi, takový už je dívej, ne? Takový hubený, vysoký chlap, ne? A ten mě to zadal. A to bylo na podzim, vypadlo který rok, já to fakt už nevím. No, bylo to za B16. A on mě říká, kdy to udělám. A já jsem řekl, 14. září to dovezu. On říkal, výborně, na povýšení svatého kříže, ne?
protože heslo bylo dát na oltář podle Ratzingera kříž na střed a kolem tři svícny a sedmi svícen k tomu oltáři, jo, když je tam papež. Tak to má být podle Ratzingera. To psal v knize Duch liturgie v 70. letech. To bylo zjevení, takový ta knížka. No. A tam byla taková věc, to mě to dneska jsem to vzpomenul, dneska v našich reálích tady. To tlumočil ten náš hovor s tím Guidem Marinim, toho tlumočil, myslím, že Jenda Brás, rektor Nepomučena tehdejší, anebo František Koutný. Nejsem si jist, tak musím být důležité, protože se na to budou dívat. A on říká, a já říkám, jestli mám poslat nějaký kresby, než to začnu dělat, modelovat. A on jako říkal, co říkal, ne, a on mu to přiložil. A on mu řekl, ten Guido Marini tomu předkladateli něco a mi to bylo jasný. Jako ve smyslu, jako to mě strašně jako potěšilo. Říkal, víme, jak se to dělá. My máme jako tu důvěru. To je úžasné. Jo, čili to, a to je ono. Zmíš, důvěra zavazuje, jo, jako teda absolutně. No a takové jsme přes rok přijeli, že s těma svícerům, bylo to nádherný prostě. A já jsem přijel, a den předtím jsem volal, jo, a říkal, čekám, jsme se domluvili, ne, jako, ačkoliv je to Ital, jo. Jasný, prostě za rok přesně, punktum jsme to jeli. Svíci jsme tam nainstalovali v té kapli, ne. Já jsem si pobrečel, až jsme domů. Jo, čili to mě nadchlo, protože jako církev jaksi žije. Liturgie se vyvíjí a je možný jako být v tom řádu ty věci jako víš, následně jako kultivovat, nebo jo? Mně přijde, možná to je nepokorné, co teď řeknu, ale mně přijde, že vlastně ty nabízíš v naší zemi ateistické, neznabožské, jak se říká často, i když to je samo o sobě téma na debatu, ty nabízíš úplně další cestu k Bohu, která pro spoustu lidí, možná, říkám si, že možná x lidí, kteří věřím, že se na to naše povídání budou dívat, kdybych jim řekl, pojďte si poslechnout vyprávění o práci pro Vatikán, osobně pro papeže, budeme si povídat o Bohu a o církvi, takže by x lidí si stouplo jako do opozice a řekli by, no to není pro mě, ale toto je, to, jak jsme se k tomu dostali, to, jak o tom mluvíš, o tom příběhu té své práce, to je vlastně další pohled na církev, další pohled na Boha, to je velký. Já nevím, že to je jako pohled na Boha, jo, to je, já už jsem to jednou říkal, to je, když se člověk dělá tu věc, to je jakoby soukromá věc, jo. Jakoby tvorba je soukromá věc. No jo, ale na druhou stranu si sám řekl, že zase odmítáš přijmout ten vděk celý sám za sebe. Že... No, tak člověk něčím žije, že jo, nějak žije, no tak jako... Počkej, tak to mě vysvětli, kde... Ty přece musíš někde mít uchopené svoje vnímání Boha. Kde ho vnímáš při své tvorbě? A teď nechci se pustit do sáhodlouhé filozofické debaty, ale on přece musí být přítomen při tvé tvorbě. Ale já o tom nepochybuju. Jako, já jsem si vlastně nezabývám, ale prostě o tom nepochybuju, jako, že to tak je. Jo? Já jsem... Víš co? Já jsem o tom... Jako, podívej, já ho jako... Já řeknu jednu větu, pak se k tomu nebudu vracet. Jo? Já o soudnosti Boží jako nepochybuju. Mm-hmm. Jo? Na tom slabším konci jsou já, těch pochyb, ne ten Bůh. Já jsem ten slabší, jo? Či to je ten můj soukromý boj, ne? Jako všechno je můj, jo? Čili i to, že moje žena poslala hlínu z Velehradu a my jsme to šupli pod tu bradu tomu andělovi v tom trůnu vatikánským, jo? Rozumím? To jsou věci soukromého štěstí, řekněme, jo? Nebo... Tak odkud to je, jako já nevím, pořádku. Jako, jo. To stačí, to je celý, tam není co dodat, já ti rozumím. Třeba o bolestných věcech, jako ve vztahu mezi jaksi církví a umělcem, a hierarchickou církví, zejména umělcem, jo, chci já říct toliko to. Teda chci já říct dvě věci.
buď si budu zásadně stěžovat, nebo na straně teda brigadír. A mám proto teda munici, teda to mám toho nákladňák, jo. Slovensko, Trnava, no, Slovensko, Trnava, v Olomouci, Svatá Anna. Na to jsou hrd, rozumíš? Svatá Anna, ten kostel vedle katedrály, historicky, jak si byl vyfutrovaný dějinama a to všechno, tak jsem to dělal. A tak se to jako nepovedlo, teda prostě tak, když ti začne toto amatér a diletant a všichni prostě do toho mluvit, no tak takový jako, tak to je špatný, že jo. Mm-hmm. Ovšem, to vím jenom já, že to je špatný. Vím, je to bůřt. Mm-hmm. Čili pokud se, podívej, pokud se mi něco povedlo a jako od začátku až do konce povedlo třeba to vizuálátko, co si myslím, že se povedlo, tak to je na základě přátelských vztahů a vanutí Ducha Svatého. Mm-hmm. Jo, jinak to stojí za starou bačkou. Jo. Ta spolupráce. Mm-hmm. A proto ten vděk je i to, že to je velká milost, že já jsem si vždycky dělal, co jsem chtěl, a já jsem ty věci taky mohl odmítnout. Pokud jsem tam zaslechl nebo zjistil, že tam je nějaký diletantský jaksi, jo, což tedy, nebo nějaký jako, to je známá věc, já to zopakuju, protože to stojí za to, hele, tři věci odrovnají každý dílo. Mm-hmm. Protože bohužel vidět na Velehradě třeba to nádvoří a tak, jo. A tři věci, žádný nebo špatný zadání, neosvícený investor a praktické hledisko. Mm-hmm. To jsou tři věci, kde odrovnají každou věc, jo. No a když jako tam jako zaslechnu nebo ucítím něco, že tam něco takového je, tak to prostě nedělám, nebo vůbec se to nesnažím. Odmítáš, řekneš. No ne, tak ne, protože prostě to nemá, to vím, že to je to špatně dopadne, jo, protože třeba v té svaté Aně, že, tak to je úplně unfair, že to mě zakázali, jako zakázali. Ten nejvyšší to vzkázal tomu nižšímu, ten nižší to vzkázal kostelníkovi, že mi tam zakážou nainstalovat tu zásadní věc, co těch věčné světlo, spuštěné sklenby, ten malý prostor relativně. Já jsem to organizoval, tu věc, kolem většinou světla, tedy spuštěný, tedy sklenby, a četl jsem, to zakázali, jo, čili... Četl jsem, že roky si to měl vymyšlené, roky si... No jistě, protože, tom, ano, protože, jak to víš? Ty všechno. Ne, vůbec, já si vůbec nemyslím, že něco vím, obzvlášť při té naší debatě. Můj komotér Tomáš Černoušek, ne, architekt. Mm-hmm. Tak mě před 15 lety, no 20 lety říkal, že budu dělat svatou Anu a umřel, ne? Mm. No a pak asi před 10 lety poslala Evropa peníze městu a město to dalo na opravu svaté Anny. A já jsem to měl jakoby vymyšlený, jo. Prostě protože jednak jsou Olomoučák a jednak jsem to udělal ve stříbře, protože to je koleno, to je šperk, ta svatá Anna, to je šperk, jo. A akorát to hlavní prostě, to je, no. Víš, tak člověk může být jako silně nasraný, jo? To je tak všechno. Jo? A nebo zase vždycky si tak nahlídnout na ten vděk toho, co se podařilo zase, jo. A co může být. A tam si myslím, že právě to je ta chvíle, kdy si člověk může trošičku loknout, jak jsem o tom předtím mluvil. A jistý, že právě jestli to nasrání vítězí, či občas vítězí, tak to je malá vděčnost. Mm-hmm. Jo? To je nespověď, protože malá vděčnost. Jo? Tak. Či vyvolat, a to jsi říkal na začátku, prostě vyvolat vděčnost, že jsem mohl dělat to či ono. Tak dobře, tak to vyvolávám v sobě, dobře, nicméně to mě nijak nepomůže v tom, že teďka stojím před tím a oni novým úkolem. A vždycky to může se vždy je to znovu. A zase, znovu. Teďka prostě mám to tam jako, já to mám vymyšlený, jo, tam v té, tam na tom Hradčanským tom, jo. To je foritně, rozumíš, to je, tak je. No, řekni to, co teď děláš, co teď máš v hlavě, to je, hele, to zazní celé. To prosím tě, chlapi anektovali. Anektovali. Jistě, anektovali klášter na Hradčanech, to je historická věc, super historická. Já jsem tam naposledy viděl živýho kardinála Vlka, který chodil od naproti, na mši svatou chodil k tomu Benediktovi. A tam byly karmelitky, že? Klauzurovaný. Tak ty se odstěhovali z mojí nové klášter a chlapi to
A to je dílo, Fortnos to jmenuje, jo? To je fakt dílo teda kolosální, jaksi. Tak či onak. A tak mám si zabývat teda úpravou toho kostela, ale hlavně tím nádvořím, tím rajským dvorem. A člověk jakoby, já vycházím z Jana od kříže, jo? Mm-hmm. Jako z toho mm-hmm. místu, mystik, jo? Mystik a mukl a prorok, ne? A básník, jo? A ten letý vlastně, ten pomohl založit vlastně karmelitány, ne? Z Terezy, z Avilu. Tak z toho jako vychází. Ty mám takový kresby, jo? A jak jsi to říkal, tak já to víš, že zúročuju to, co... Když člověk prochází, já jsem dělal ve Florencii, u Florencie jsem dělal kostel San Mini a to. Tak já jsem vždycky jezdil pláčkem do Florencie ráno, 17:30, ne? K Dominikánu na mši, prostě veget, ne? Tak jsem procházel do Florencie, ani noha nikde, jaká bezdomovci tam chrápali veget, čistující zuby v těch... Překrásná Florencie. Taky, že tam jsou ty na pijace Anunciata, jsou ty nejkrásnější kašny na světě. A tam vlastně se tam umývají, ne? Vlastně no, romantika, ne? Jako... No tam teďka procházíš těma prostorama, vezmíš, to je prostor, ta Florencie, jedna piazza vedle druhé. No tak z toho vycházím v té Praze, to je stejná poloha. Vezmíš, ta Florencie, jako, anebo ty města nahoře, jo, v Římě, tady kolem Říma. To je ta poloha toho karmelitánského kláštera nyní, který je v tom hradě. Na ty Hradčany. Uh-huh. Jo? Tři patra nahoru, tři patra dolů. Jo, to je... Ta poloha je tak neskutečná. To je něco mezi Svatohorou, Příbrami a Jeruzalémem. Uh-huh. Jo, to je... to je prostě chrámový nádvoří. Jo? To je hora Moria, prostě na tou Prahu, to je marný. Se vší parádou. A i s tou elektou, co tam je. A ty to budeš celé dělat. Co? A ty to budeš celé dělat. Já budu dělat ten nový liturgický prostor v tom kostele. A svatého Benedikta a ten... To nádvoří. A bude to na téma, který to Jana od kříže, já o studnici vím. Tak tam udělám dvě studny. Jednu vyvýšenou, ta bude nad horizont toho, té architektury, a jedna bude pod terénem, a tak dále. Jak dlouho se taková věc dělá? Co? No jak dlouho se to dělá? To není projekt, aby to člověk udělal za rok, si myslím. No, to je na dlouho. Když mě nechali dělat, to jsou kamarádi, jo, přátelé drazí, tak když mě nechali dělat to jezulátko, tak já jsem dojel vlakem do staráku, ne, z Prahy, já jsem to měl vymyšlený, jo, nakreslený, protože člověk by připravený na to. To je to, jak jsem ti říkal. Buď tam vstoupím už s tím, že to vím, jak to je. Já jsem to jezulátko znal, já jsem studoval dějiny umění a to... Já se v tom baroku trochu vyznám, jo. Při vší skromnosti tedy musím si v tom trochu vyznám. A teďka, jsem tam, jako to, že si tam můžu vstoupit nebo ne, to bylo jako vyřešené, jo. Jako, nebo... Tak jako některé věci jsou jako hned, jo. No a tak... Já jsem to znal, protože ten prostor, jako jo. Tak... To se tak jako poskládá. Jo? No, otázka je, jestli to člověk dožije, té realizace, jo? Prostě já vím, jako, co tam je potřeba udělat, to nakreslím a někdo to tam musí udělat, jako teda myslím ty dlažby patřičný a ty věci, jo? Ale já to, co mám jako modelovat, no, tak na to jsou nachystaný hned, jako to dělat. Mm-hmm. Já to vím. Jo, čili když mi ukážu kresby, oni tam mají obrovský stůl, jo? Tak tam pojedu, oni vyberou, a jsem si to myslím, tak mám jako dohodu, že 3 až 5 chlapů, co každý ví, o co jde. A jim to tam předvedu a řeknu, a oni řeknou. Mm-hmm. Jo? A my se dohodneme se, kterým směrem budeme pokračovat. Jo, co zásadně opustím, mm-hmm. a čím, jako co je nosný.
A to není, o tom se nemusí jako dlouze mluvit, to je, rozumíte, někdy věci jsou jasný, jo, bez jako... Tak jenom abychom dořekli tu moji otázku, kde si tak myslíš, že to bude hotové? Časový horizont. Jsem teďka myšlenkama utekla, řekl jsem si, tak jsem se na to zeptal, to by to asi mělo nějak zeznit. Řekněme, když budu fit, tak třeba půl roku budu dělat jako definitivně jako návrhy, nebo tak. Ale zatím už se ty věci můžou dělat, jako když to půjde, když to oni řeknou, ano, tímto směrem půjdeme. Jo? No pak je geniální kameník, že jo, vybere geniální kámen, jo. Samozřejmě. A podle těch kreseb, a on dělá jako perfektní konstrukci, že jo. Teda toho, té geometrie všechno, že, půdorysy, že. To tam vypíše to, co si myslíme, nebo budu říkat co, ale je tam nakreslený. Co bude podlaha v tom, ale hlavně protože oni se trefili přesně do požadavku doby, když byl na jaře, když jsem přijel z Tatry. Tak jsem neměl covid, ale měl jsem toliko obyčejný zápal plic. Jo. Tak jsem ležel a poslouchal jsem podcast U Ambon. Jaký podcast? U Ambon. Tak a je to dodnes. Jo, doporučuji U Ambon. A to je od Jizulátka a Steve Fortney, že? Čili já tam zdůrazním ten ambon. Oltář slova Božího. Protože my nevíme, jak půjde vývoj. A to nemyslím tady tu chorobu. A myslím vývoj společenský, nebo jaký. Nebo náš vývoj soukromý, nebo něco. Ale ten oltář slova Božího mně připadá, či ten ambon, mně připadá jaksi důležitější, než cokoliv jiného. Jo? Protože slov teďka slyší, že šílené množství je. Většinou jsou to strašné pičoviny. Jo? Ale je možné to slovo rehabilitovat. Jo? Což třeba oni teda dělají a oni to teda, to je, já to obdivuju, tento hnutí, jo, chlapský, kteří to obhospodařují tedy tu Fortnu nyní na tom hradě. No, takže tak, ale tvoje otázka je neodbitná. Čili podívejte, jak třeba, když to uděláme do 10 let, nebo do 5 let, já to nevím. Jasne. Ale oni si myslí, že budu žít 300 let, protože ten... Ale ta věc, co jakoby chci dělat, tak některé věci, že ho nakreslím a udělá to někdo jiný, ale to zásadní, jak si ty dvě studny to chci. Jak jsi přišel, to samozřejmě na kameře není, nepřijde, že držení těla, že fit si, říkal jsi, jestli budu fit, to nepřijde, že zatím tělo funguje, ne? Drží, svaly jsou, že to je potřeba taky, to je fyzická práce dělat co. Prosím to, já jsem jako nadřenej, no. A to je normální. Já jsem starý už, člověče, ale ne, tak když do těch tater jedu, tak cítím, že jsou v kondici, jo. Třeba, já tam vynesu těch 35 kg jako těch týdenních potřeb na tu chatu. A pak to jde. Tomáre, já ti moc děkuju. Člověče, to je výhoda a já si to užívám v těch rozhovorech. Já bych se tě na půlku těch věcí nikdy neměl odvahu normálně zeptat, kdybychom pili kafe a byli spolu třeba u tebe v ateliéru. A díky tomu, že točíme ten rozhovor, tak já si tě takhle můžu ptát. Aha, děkuju ti. To je dobrý. Ty jsi takový případ, člověče, abych s tebou mluvil o všem, to je zajímavý. Protože ty jsi jako, ty víš, o co jde. Hele, první Čech, papež, to první, už tam není, že? Papežská mince. No. Ta je úžasná. A já jsem strašně rád, že tam je ten certifikát. Aha. A když to otevřeš, tam je napsaný, teda, co jsou, kdo jsou. Ale hlavně tam napsaný je žák Vladislava Vaculky. A to jenom pár řádků. A to mě strašně potěšilo, že to jeho jméno tam je. A jsem strašně vděčný tomu chlapovi. Ten mě pomohl i po smrti. Rozumíš, ten mě všechno naučil. Jo? A ten, on, já už ho přežívám o 5 let. On umřel, že měli domovní prohlídku, mu udělali 77. a on umřel. Tady to přežívání těch velkých... Já přežívám svého tátu o 15 let teďka.
Vlastně, no. Že on umřel, když mu bylo 32, měl 47. To ti je strašně zajímavý přemýšlení o životě. A ty dialogy, co občas s tátou takhle jako vedu na dálku. Takže já si myslím, že u Vaculky tam ten vztah taky musel být jako velký. Jo, že to prostě... to... Je to jako... Víš, teďka jsme dávali desku na chatu Švýcárna Frankim Václavkovi, který umřel v 99 letech letos v březnu. Myslím, že to trák umřel v Kanadě. On byl chatařem od války do roku 68 na Švýcárně. A já si ho pamatuju, když mě můj tatínek tam zavedl, ani ne. Oni potom spolu emigrovali, Frinky Václavek do Kanady a tata do Švajcu, ne. A vydali se vždycky jeden rok letěl jeden tam a zek. A on umřel a ta rodina chtěla, protože on chtěl, protože vlastně ty nejkrásnější leta prožil v těch vesníkách, tak jsem to udělal desku, jo. Teď mi furt připadá, člověče, že platím dluhy, jo. Protože jsou strašně vděčné té generaci těch našich tatínků, že nám to tak jako ukázali. I to je defektní na tom životě bolševickým nebo poválečným, nebo víš, jako, protože mi to připadá, že to nechápem, víš, jako, že oni žili, to bude mít prostě, protože já jsem tatane nebo čestí děcek, jo, a když strašně lítuju, to jsem toho mojho tatu moc víc nevytěžil, jo, že jsem se víc neptal, jo. To se nikdy nepovede úplně. Jo, protože vždycky toho bude strašně moc. Jsem si viděl jenom pár chvíl v životě. Jo. On pak emigroval, že jo? Umřel ve Švýcarsku. Jako. Já jsem tam udělal hrob, že jako mám tedy pochovaný ho na Velehradě, já jsem si to pak přivezl. Tak to, jako mi to připadá, že víš co? Když toto, když jsem v tom Římě, tak jako fakt měl tu třesavku, jo. Z těch všech věcí. A z toho všeho prostě, co jsem jako viděl a prožíval a zažil a... Tak Richard Čemus, že jo, jezuita, chytrý jak rádio, stejně mě odpověděl na otázku, proč je věčnost, proč je věčnost. To je důkaz toho, že je věčnost. A on říká, otmaře, my si to s těma lidima musíme doříct. A mě to znělo jako prča, ale teďka vím, že to je tak, senzační definice, že žádný teolog ti to líp neřekne. Jo. Prostě mi to připadá, už tam já vím, s kým si to musím doříct, jo, jako ty věci, protože mi to připadá, a to je ten důkaz, že ta věčnost je. A i s těma fotrama, i s těma, jo. Jako, s těma kamarádama, co prostě, rozumíš, mi třeba strašně chybí Dinsbier, jo. Rozumíš to, my jsme potřebovali ve vězení a toho člověk tak jako neskutečně spolehlivý. Já. Byl to teda děvkař, jo, úžasný, jo. Ale prostě toho chlapa jsem měl rád, o mě taky, jo. Prostě to bylo něco, tak on umřel, no, tak mám dojem, že tam musíme to, tak třeba takový, nebo... A to i v malým, jako u mě, u filmů, u knížek, u věcí, které se mám pocit, že se jako nějak povedly, nebo že jsou správně, tak to je... To je opravdu, že jsem si s někým, s něčím něco dořek. Že to fakt je, že to nikdy není samo sebou. To vždycky na něco konkrétního navazuje. Něco konkrétního to vypráví. Něco konkrétního se tam děje prostě. No. To je... Jako ve mně, myslím, jako, že se to tam děje. Jako, že... Víš, co to je dokonalý, jo, co říkáš? Jo? Podívej, my tady máme pochovaného špitlíka, který... Hele, já jsem zažil vlastně za života několik světů. Jo. Třeba to Jana Pavla. Jo, tak... Když mě dělali... To je neskutečný, jo. Občas jako... Tak jako by tak šel, že po té chodbě a tak zvedl... Vždycky zvedl oči, jaká Velehrad, to zase tak... Jo? No, tak je svatý, ne, a on odrovnal ten komunismus, jo. A já mu říkal, dělám památník, víš to? Nevím. Říkal, jsme to odlívali. My jsme odlívali památník Jana Pavla na místě, kde přistál před 30 lety. A tak dělám památník. A v tom si srovnávám svoje
Já si to musím s tím Římem doříct, s tou zkušeností. Já jsem dělal klasický obelisk. Bude to 5,20 m, bude to stát tady no, u toho místa, tady, tam je taková krajinotvorná věc, hodná pro vznik Boží muky. Tak to vždycky bylo v dějinách. Vždycky se něco stalo, prošlo to cenzurou času a vznikl tam nějaký artefakt, či Boží muka. Já jsem dělal prostě pilíř, teda stélu, obelisk s textama. Čím pro nás je Jan Pavel, co prošlo cenzurou času, že to může svatý, tak všechno. A teď to tam dělám. Čili mně připadá, že to je jak s tou deskou tomu Frankem Václavkovi. S tomu musíme to říct a já furt ten vděk. Jo, protože já si to pamatuju, že den předtím, než jsem přiletěl, tak nás Havel pozval v sobotu večer na hrad, na setkání se svatým otcem, jako muklí. A on vítal papír a četl našemu úžasu, jak říká váš básník Holán, bez ryzí transcendentálí se žádná stavba nedostaví, ach, nikdy, nikdy nedostaví. A je to. Rozumíš? A to mě znělo a pak jsem dělal prostě pro něho, ne, v tom Římě a to všechno. A teďka dělám ten památník. Víš, mi to připadá, že to je neskutečný, že to tak mohlo být. Že my se, jak jsme říkali na začátku, my se nedobereme té vděčnosti. Je to k posrání úplně. Rozumíš, co jsme zažili a co je možný, jako že jsme to dělali. Jo? To jo. To má v x momentech svého života. Když vzpomínám na práci s Thorem Heyerdahlem, když vzpomínám na roky se Zikmundem. Tak. To jsou věci, kde si prosím říkám... Tam jít prostě... souběžně chvilku s těma chlapama, co zmenoval, souběžně s nima jdeš. To je veliký. To znamená, že se k tobě připojí někdo a zase s tobou půjde souběžně. Čili toto oplodnění, rozumíš to, nebo takový... Jde klíka. Ale o tebe to je větší odpovědnost, ne? To já si zase říkám, je, ale na druhou stranu si říkám vždycky, když jsem stíhaný tím strachem nebo těm obavama, tak říkám, tak asi jsem na tom místě nebyl úplně náhodou. Asi to ve mně někde je. Tak to jenom je o tom, abych to v sobě našel. Prostě, jo, že... Nic, nechme. Děkuju za krásnou řeč, děkuju moc, Otmare. Já bych si hrozně rád někdy ještě popovídal. Můžu se ti někdy ozvat, že bychom si dali někdy kafe? Podívej, víš co? Až jasně, ale nechceš nikdy přijít na odlívání? No její dama ne. Dobře. Strašně rád. My jsme teďka odlívali ten oltář do toho staráku. Ze 14 dílů, 3 se nepovedly, což je naprosto normě, protože to je tak komplikovaný, že? Tak ho budu zmodelovat znovu a odlijeme to koncem dubna. Nebudeš nikdy na Aljašce? Nebudu. Výborně. Čili já ti měsíc předem řeknu, kdy to budeme lít. Skvělý, to je úžasný. Jo? Dobře, píšu si to. Ale hlavně budeme instalovat ta 22. dubna se bude žehnat ten památník právě v den toho příletu. Po 31 letech příletu toho papeže. To je úžasné. To tam bude postavit, protože jsem to odlíval na podzim, ale ten kamenník už to dělá, ten pilon a ten bronz cizeluje ten člověk. To je vlastně žula a bronz, jo. Stel a vrch je stříbrný. S takovým zvoláním latinským, jako... Svatý Jan Pavel Ordu 12, ne. Já to latinsky nemím říct, je to trošku špatně. Tak to tam je latinsky napsaný. Tak super. Rád.